Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Před týdnem jsme se bavili s instruktorem kurzů přežití o tom, co se v nich člověk může naučit. Dozvěděli jsme se, co si můžeme z kurzů odnést praktického i teoretického. Ale co mě osobně hodně překvapilo, je skutečnost, že kurzy přežití obvykle objednávají ženy, buď pro muže, anebo celé rodiny. Zdá se, že přeci jen genderu navzdory mají vedle sebe ženy rády muže, který se dokáže o sebe i o ně postarat, když jde takzvaně do tuhého. Ovšem zároveň mají sami síly dost, protože dosud tento kurz předčasně nevzdala nikdy žádná žena, jen pánové. Dnes budeme v tomto tématu pokračovat a vyzvím ještě další věci na téma, na co vše nás může takovýto kurz přežití připravit. Milí posluchači, mým dnešním hostem je pořadatel a šéf kurzu přežití Michal Halík. Buďte vítán, dobrý den. Dobrý den. A já ještě doplním, že jste horolezec, že se živíte rizikovým kácením stromů a výškovými elektrikářskými pracemi a kromě toho pořádáte adrenalinové závody, třeba uhelný muž. Tak to vše je můj dnešní host Michal Halík. Jsou lidé šikovní v tom, aby rozdělali oheň v přírodě? Třeba vy jste říkal, že mnohdy jsou to ženy, kdo nakonec jako první rozdělají oheň, ostatně strážkyně ohně, to máme možná v genech. A když už tedy rozděláváte oheň, dovolíte účastníkům alespoň třeba křesadlo nebo dokonce sirky nebo nic? My tam necháváme jenom to křesadlo. Protože je to takový první seznámení s tím rozděláváním a zase nechceme to úplně extra nějak mega levelovat. Dneska jako lidi mají nízkou míru frustrační odolnosti, takže jako dneska, když někomu něco nejde, tak je jako těžké, aby v tom nějak dlouhodobě nějak jako vyvíjel nějakou energii a snažil se to nějak zdokonalit. Takže samozřejmě my řekneme přesně, co by měli dělat. Otázka je, zda to ty lidi dělají, protože hlavně chlapi mají svoji vizi, že jo, a nechtějí moc hodnotit jako ty záležitosti. Ženy zase naopak velmi, velmi jako koukají a snaží se být velmi důslední, ale nevýhoda je zase síla, protože my samozřejmě nedokážou se do toho křesadla tolik jako opřít, nebo nedokážou dát takovou jiskru, takže to je trošku jejich handicap. Ale myslím si, že se to tak nějak jako vyvažuje. Jako chlapi prostě mají takový ten tunel a prostě to tam drtějí a křešou, dělají jiskry a třeba mají špatný trout. Ženy zase jako víc jako na to koukají. Ale nechci říct úplně, že to tak je jako vždycky. Nedá se to zase paušalizovat, prostě každý k tomu přistupuje jinak. A je to samozřejmě i hodně zajímavý, děláme i team buildingy, což tohle z toho hodně jako reflektuje, jako ten člověk, jak k tomu přistupuje, jestli dokáže ty věci hnedka v tom čase jako dokáže hodnotit a vyhodnocovat a měnit. Jo, anebo třeba má špatný trout a křeše třeba hodinu a furt mu to nejde a pak prostě mu bochnou saze a křesadlo letí někam pryč. A nebo zdá se na to, kdo dokáže podívat a změnit prostě ten postup nebo změnit celkově jako ten způsob. Je pro vás důležitější umět rozdělat oheň anebo naučit ty lidi, jak se obejít bez ohně? Jako ideální je, jako celkově, jak já říkám, se nedostat do nějakých krizových situací. Jo, prostě ideální, aby vám bylo furt teplo, že, abyste byla prostě v komfortní zóně, že, prostě nebyla vystavena žádným nějakým přírodním vlivům. A samozřejmě, když jdete někam do hor, tak tam ten oheň nerozděláte a je tam spíš ta priorita právě se udržet v teple bez toho ohně, který prostě tam stejně není jako většinou z čeho. Ale samozřejmě zase ten oheň, to rozdělávání toho ohně, je poměrně docela důležitá záležitost, protože to plní několik funkcí. Nejen to, že se člověk ohřeje, ale může udělat i signál, že může zastrašit prostě zvěř a další věci. Takže to myslím si, jako, že je taková jedna z takových jako důležitých survivalových disciplín umět rozdělat oheň za pomocí křesadla. Když ten oheň kurzisti nerozdělají, necháte je bez něj? Tak tvrdý nejsme. Říkám, že lidi to tam chtějí hlavně nějakým způsobem si to užít. Užít, prožít, něco nového se naučit. A není to armádní kurz. Jsou tam lidi dobrovolně. Jestliže ty lidi chtějí se tomu věnovat, chtějí se to naučit, já jim to vysvětlím. Ale samozřejmě musí dělat věci tak, jak jim říkáme, protože si to budu dělat podle sebe, tak nejsem schopný garantovat ten výsledek. Ale jestliže někdo řekne, že už toho má dost, já to zase respektuju. Říkám, on to platil, on je tady dobrovolně a je to čistě na jeho rozhodnutí.
Vy říkáte, že obecně máme poměrně nízkou schopnost frustrace. Jak jsme na tom třeba z odolnosti vůči bolesti, vůči nepohodlí fyzickému? Je to věc, která nás úplně vyhazuje, anebo jste někdy překvapený z toho, jak jsou lidé i jen, kteří přišli za, řekněme, zábavou, nebo jenom spíš tak z plezíru, jak jsme šikovní? Tak zase hodně to vychází z toho, odkud ty lidi vlastně z jakého prostředí vycházejí. Jestliže někdo je zavřený 8 hodin, 10 hodin v kanceláři, o víkendech zase je doma nebo v nákupních střediscích, tak samozřejmě ten člověk na to není zvyklý. Takže jak to není na to zvyklý, tak potom samozřejmě i těžko bude zvládat nějaký takový nějaký diskomfort. Ano. Ale někdo, kdo jezdí třeba na Spartany nebo nějaký závody, nebo jezdí někam na sever, do severských států v zimě, nebo nějaký běžky, tak ty lidi potom samozřejmě v těch záležitostech jsou připravený, zvládají to daleko lépe a nedělají to takový problémy. Jaké je hlavní poučení, řekněme nějaká ústřední rada pro lidi, kteří se ocitnou v krizové situaci z různého důvodu? Já vím, že samozřejmě mohou být různé a jejich hodně, ale existují nějaké obecné zásady, které se snažíte lidem vtlouci do hlavy? Ano, lékárnička sebou. Málo kdo to sebou prostě nosí a to je zrovna asi taková velmi důležitá věc, kterou by člověk měl mít sebou. Nějakou svoji soukromou lékárničku, kde má nějaké základní věci a včetně i termofolie, která by tam měla být, která velmi dokáže právě, jak jsme se bavili ohledně toho tepelného komfortu hodně jako pomoci. Izotermickou folii, myslím. No, přesně tak. No a potom ideálně, jestliže se někam jdou, tak nebýt sám. To je taky velmi důležitý, protože když jste sám a omdlíte, nebo se vám něco stane, tak prostě jste vypnutý, tlačítko off a dokud zase nebude on, tak nic neuděláte, že jo? Nikdo se o vás nepostará, takže myslím si, že nejdůležitější myslet na to, aby člověk chodil aspoň s někým, že nikdy nevíte, co se může stát a měl sebou lékárničku a po případě dal prostě lidem vědět, že nikam jde, že jo? Když jde někam na nějakou túru, tak aby dal vědět, kam jde, že jo? A tohle. Taková jako prevence bych řekl. No. Liší se nějak rady na pobyt v extrémních podmínkách, v tomto případě tomu říkejme extrémní podmínky, na pobyt v extrémních podmínkách, když jde o nějakou krátkodobou záležitost, nebo když by šlo třeba o ten blackout, kdy nevíme, kolik týdnů třeba zůstaneme a kolik lidí nás bude honit po lese, protože budou mít hlad. Tak určitě, no. Tak jako ta doba, když půjdeme někam na 3 dny nebo na týden, tak je to prostě pořád legranda oproti tomu, kdyby tady jsme měli být půl roku bez elektriky, že jo. To by tady nám spadlo kompletně vlastně celá civilizace. Takže jako na ty 3 dny to není problém se připravit i z hlediska věcí, protože samozřejmě nějaký softshell a nějaký Gore-Texy jako na krátký období jsou vyhovující a jsou parádní. A kdybyste měli ale dlouhodobě přežívat v přírodě, tak potom samozřejmě ty věci se vám rozpadnou a nevydržejí. Takže tam je úplně diametrálně potom jiný vybavení, jako co by člověk měl mít sebou a být jako něco připraven. Když k vám lidé přicházejí na ten kurz, mají dobré věci? Jsou třeba poučeni tady v tomto případě, myslím, takové ty funkční materiály a podobně? A nebo jsou takový, jako že čekají, že jim všecko dáte vy? Musím říct, že ty lidi bývají často jako výborně vybavený, protože mají hodně věcí nastudovaných z internetu, z knížek, YouTube, že ano, tam prostě, co nevíte, tak najdete na YouTube. A dneska ty věci jsou relativně dostupné. Jakože není problém si koupit Gore-Texovou bundu nebo nějaký lepší spacák, že to je otázka 4 000, to prostě dneska není vůbec žádný problém. Takže myslím si, jako, že ta vybavenost je opravdu výborná, ale co není už tak jako dobrý, že ty lidi neumí s tím pracovat. Oni ty vybavení mají, mají teoretické zkušenosti a nemají praktický. Jakmile se to začne dávat do praxe, tak je vidět, že to je hodně kostrbatý a že to dělají poprvé. Když od vás odcházejí z kurzu, jakou dostávají radu na cestu? Jakou dostávají radu, co si mají pořídit, co si mají koupit, co mají dělat, jak mají pokračovat v tom životě? Tak samozřejmě, jakož tam máme superový lidi, samý borce, tak vždycky jako říkáme, že rádi uvidíme na dalších našich kurzech nebo na našich speciálních akcích, což samozřejmě jsme velmi rádi. A říkáme, pracujte, zkoušejte, pokračujte v tom, co jste tady dělali, protože samozřejmě, když se něco naučíte, nějakou novou záležitost a pak 2-3 roky to nikdy nebudete dělat, tak jak to asi bude vypadat za ty 3 roky, že ano. Jo, říkám, naučili jste se rozdělávat vohen křesadla, tak rozdělávejte ho teďka vlastně vohen s křesadlem.
levelujte se v tom, jo. Snažte se prostě neustále to někam posouvat, dělejte tu činnost a budete se v tom zdokonalovat. To je jediné, co prostě taky můžu říct, jo. Když máte problém s orientací, tak dělejte nějaký orientační pochody, snažte se prostě pracovat s buzou, pracujte s tou mapou a budete se v tom zlepšovat. Není jiná možnost. Když něco budete dělat, budete se v tom zlepšovat. Když něco budete jenom o tom přemýšlet a nebudete to dělat, tak furt budete na stejné úrovni. Umí ještě lidé třeba číst z mapy, anebo už jsou zvyklí jenom hledat podle GPSky v mobilu? Tak samozřejmě mapa dneska šla hodně do ústraní, že ano. Dneska jako ty GPSky, mobily, je to podstatně jednodušší, hned vám to ukáže, kde jste, změří vám to kroky, kalorie, jo, a bůh ví, co ještě. Takže pokud samozřejmě, máte nabitou baterku. Pokud máte, ano, nabitou baterku, pak máme ještě solární systémy, máme powerbanky, takže samozřejmě to řešení tam, jako tam je spousta takových věcí, že dneska už by se dalo říct, že by se člověk mohl obejít i bez ty mapy. Pokud nejdete zase, jak jsme se bavili, dlouhodobě někam přežívat, jako je ten blackout a tak, tam samozřejmě to je ta elektronika, potom už jako může být velký problém, něco takový jako dobít, nebo nějak to víc provozněný na nějaký úrovni. Rozhodně mapu doporučuji. Je to taková vlastně záležitost, která je, bych řekl, do jistý míry primitivní, ale funguje vždycky. Funguje vždycky a na našich kurzech se právě lidi učí pracovat ne s GPSkama, protože to lidi většinou umí na 1000%, to by ještě mohli učit oni mě, popravdě. Ale učíme pracovat právě s buzolou, s mapou, aby jako se uměli orientovat v tom terénu za pomocí těch primitivních, dá se říct, v dnešní době těch navigačních pomůcek a učíme to i třeba v noci, kde je opravdu daleko zhoršená jako viditelnost a schopnost se orientovat v tom terénu. To jsem se chtěla zeptat, a třeba orientace podle hvězdného nebe? Taky to tam dělá. Když jsou vidět hvězdy, tak to samozřejmě učíme. Když hvězdy nejsou, tak jim řekneme. Tam si to představte, co severku. A bereme to podle toho. Takže pak už samozřejmě musí mít člověk buď kompas nebo puzolu nebo přesně něco tak, podobného. Přesně tak, je to ideální. A učíte i takové věci, jako jak lidé třeba zmagnetizovali sponku na papíry a pak ji hodíte do vody stojaté a ona by se měla by se obrátit tedy směrem k severu. Děláte i takovéhle věci, takové ty vyloženě homemade, takové ty... To už jsou takový jako hodně velký vychytávky. Já se spíš snažím, jako, že když už jako něco chcete mít sebou nějaký drátek, tak můžete mít sebou i malou buzolu nebo něco takového. Být prostě fakt jako připravený. Jako plánovat, co budete dělat, kde budete dělat, jak dlouho to budete dělat a s kým to budete dělat. A na to myslím si, že jako důležitější ten z ty věci mít naplánovaný, protože dneska, když vezmete třeba záchranný sbor, že jo, tak prostě on, když nemá své vybavení, že ano, tak to taky moc neudělá. Jo. Udělá tu první pomoc, jako uděláme my tady, ale nic víc. Tak já bez mých pil na kácení, taky toho moc neudělám. Jako, jo, že ruční polou to moc nepořežu, jo, takže mám taky omezené možnosti a když nemám lana nebo nějaký kladky, sedáky, tak jsem úplně. Jako, jo. Takže říkáme, prostě dneska v dnešní době opravdu být připravený, vědět, kam jdu, jak jsem říkal, připravit si podle toho vybavení, ano, naplánovat to a mít to ideálně prostě sebou. Samozřejmě hodnotit taky, do jaký míry je šance, že třeba něco stane, protože když půjdu na Saharu, tak se asi nebudu brát sebou pláštěnku, že ano. No, že tam to asi malá pravděpodobnost, že by tam pršelo. Takže. Ale dá se na ní nachytat ráno rosa. Dá se. A pak máte trochu vody. Samozřejmě, ale to říkám, to je potřeba si sednout a naplánovat si to a projektně si to jako rozvrstvit, na co všechno se ten dá použít. No. Když je to malý, nezabere to moc prostoru ani moc váhy a mohlo by se to hodit, můžu to vzít. Ale když je něco moc velkého a těžkého a pravděpodobně, že to použiju nebo využití je velmi nízký, tak to zase nechám doma. Vy jste řekl v jedné větě, my tam máme většinou borce. Ale zároveň jste řekl, že už několik desítek mužů to v průběhu těch 10 let vzdalo. Co byla nejčastější příčina toho, že ten kurz nedodělali? Byla to fyzická záležitost, kondička, anebo věc, o které jsme se ještě dnes nebavili, že to prostě nedali psychicky? Tam to bude hodně do jistý míry asi ta psychická záležitost, protože když zmoknete, tak samozřejmě nezmrznete hned a je tam spíš jako takový ten, prostě ten nepříjemný pocit. Ano, takže bych řekl, jako ta psychická odolnost, anebo prostě s tím, že se to nepotkalo mezi tím, co si představovali a mezi tím, co je. To se často stává. Stalo se nám na přežití v horách, že nám slečna řekla, že netušila, že to bude tady do kopce. A bylo to v horách. Prostě říkám, mezi tím, co si člověk představuje a mezi to skutečností je často velká propast. A potom záleží, jak až moc velká a do jaký míry oni to dokážou zkousnout.
Plukovník Klinovský říká, že psychická odolnost je z 80 a možná i 90% předpokladem k úspěchu, aby člověk přežil. Vidíte to stejně? Já to vidím úplně stejně. Já si myslím si, že ta psychika hraje roli úplně všude. Ať jdeme dělat cokoliv, co jdeme dělat. Pakliže někdo prostě je psychicky rozhozený, tak jako nemůže vykazovat nikde nějakých velkých výsledků. A je to sport, je to přežívání, je to prostě práce obchoďáka. Myslím si, že to je úplně všude, tohle to platí. Můj syn, když chodil do skauta, tak myslím, že jim bylo, že mu bylo 11 let, když jim jednou vzali všechny věci v noci a řekli, tak a dneska spíme v lese na partizána. Nějak si tu ustelte. A oni měli ty svoje kraťásky, ty trička, bylo léto a teď si prostě museli v tom lese nějak jako usnout, nezmrznout. Ještě navíc začalo pršet tedy. Udělal byste třeba vy něco takového svým kurzistům, anebo to si platící občan nedá líbit? No dneska je problém, že lidi chtějí mít všechno naplánovaný. Mě se ptají třeba 2 měsíce dopřed akcí, co všechno si mají vzít, co se mají připravit. My to posíláme lidem cca 7 dní před konáním kurzu, což si říkáme, že to je dostatečná doba na tu přípravu, ale samozřejmě lidi chtějí prostě hodně plánovat, chtějí hodně vědět. A jak se říká, i když prostě jde ke dnu a jde to podle scénáře, tak nikdo neplaší. Takže tady to je hodně podobný, takže lidi chtějí vědět, chtějí to mít hodně zmapovaný, chtějí mít tu jistotu. Jakmile tam není ta jistota, že nejenom neví, že něco, prostě něco bude, třeba počasí se pokazí nebo tohle, tak je to potom velký problém. Je vidět, že lidi jako jsou zvyklí na nějaký standard, na nějaké svoje jistoty a chtějí to mít nalajnovaný a chtějí přesně podle programu. A jakmile se to vychýlí, nedělá jim to dobře. A teď nechci být radílek, ale není právě to vykolejení základním předpokladem každé krize a tudíž i důsledkem, který budou muset lidé nějakým způsobem zvládnout. Takže vlastně to, že oni nevědí a že budou opravdu vystaveni extrémnímu tlaku, to je asi, a to, že se vlastně psychicky trošku rozruší nebo možná i jako do sebe zhroutí, že to je ta věc, kterou by měl ten kurz simulovat? Určitě, ale zase nechceme, aby nám všichni utekli hnedka první den. Takže my se to snažíme, je to samozřejmě nějaký balancování na tom laně, kdy my neustále musíme jako ladit tu náročnost, a aby to nebylo moc málo a aby to nebylo zase moc hodně. Jo, takže se to snažíme nějak jako poladit, jo, tím, že jsme na ty lidi často 3 instruktoři, takže dokážeme individuálně jednotlivé skupinky řešit, někde ještě trošičku přitvrdit nebo někde ubrat. Ale samozřejmě máte pravdu. Ano, tohle to samozřejmě do toho přežívání patří. Otázka je, kdo co ještě snese a do jaký míry to snese, než to vzdá. A my se snažíme, aby ty lidi odcházeli jako vítězové a ne jako poražený. Takže to je náš jako taky hlavní cíl. Je větší zájem o kurzy v létě anebo o zimní kurzy? Já si představuji, že jakmile napadne snížek a lidem je zimička, tak se jim do lesa moc nechce. Máte pravdu, samozřejmě. Je to tak. Prostě letní jsou extrémně plný. Teď jsme měli zimní kurz speciál v Krkonoších, večer bylo minus 12, takže jako úžasný. Ale samozřejmě ten kurz děláme jednou ročně, ten se naplní, ano, ale jakože bychom ho dělali vícekrát, to si neumím představit. Prostě, jak říkáte, většina lidí nechce vyloženě trpět a když řekneme zimní kurz přežití, tak si tam zrovna představí jako velký diskomfort, že budou mrznout, že jim bude velmi jako pocitově nepříjemně a to nechtějí prostě. To není už taková, jako, že by to zajímalo širší skupinu lidí, spíš tu uší. A co se naučí v tom zimním kurzu? Protože ten letní, to jste už naznačil, to si umíme představit, ale ten zimní, kromě asi záhrabu a tak dále, tak co je naučíte, jak nezmrznout? Tak tam samozřejmě ten záhrab a zmizet takzvaně z větru a co nejvíc jako si to nějak udělat něco útulného, abyste si to aspoň trošičku zarychali, jak se říká, každý stupeň se tam počítá, tak to je opravdu hodně, hodně, hodně důležitý. Pak další věc je fyzická náročnost, že jdete sněhem, což samozřejmě není tak jako pohodlný úplně a člověka to podstatně víc vyčerpává. A další věc je problematika třeba laviny a tyhle ty záležitosti, dát si pozor na lavinové svahy, naučit se pracovat s pípákem, s vyhledáváním, se sondama, s lopatou
a chůze na sněžnicích nebo ski alpech. To jsou zase věci, které, jak zase, kdo si to nevyzkoušel, kdo to neměl na noze, tak je to velmi, velmi jako různý. Je to úplně něco jiného, když jdete v botech. To samý mačky, když máte na železa stoupací, že ano, tak tam se s nima taky musí chodit trošičku jinak, abyste si neštrychli a neudělali kotrmelec. Teď přemýšlím, když jste v Krkonoších, je minus 12, všude plno sněhu, jak se dá ten váš kurz vlastně opustit, když někdo řekne, že to už nechce? Ne, my to tam máme jako perfektně zmáknutý, aby tady byly ty unikové cesty. Ano, tam i tady to musí být, kdyby se někomu něco stalo. Jedna holčina si tam nalela vodu prostě k nohám, že bychom řekli, že má samozřejmě měla horší spacák, tak ohřát vodu do petky, dát si to do spacáku, protože samozřejmě ženy mají trošičku problém to víc jako ten spacák natopit. Blbě asi zatěsnila víko, tak se to vylilo, hned to samozřejmě zmrzlo, že to teplá voda tam prostě zmrzne velice rychle. Takže jsme to oprášili, zabalili, že do ty termofolie, dali víc ponožek, jo, a snažili jsme se to nějakým způsobem řešit, ale kdyby byl problém, byla tam záchranná chata vzdálená asi 4 kiláky, jo, takže nic, co by jako bylo ohrožení života. Vy se specializujete i na to, že děláte kurzy pro rodiny. A tady by mě zajímalo, jestli existuje třeba věkový limit, jestli si řeknete, že tyhle děti by bylo fajn, kdyby přežili, ale vy je do kurzu nevezmete, protože prostě s tříročkem pracovat nebudete. No, to je zajímavé, na to se mi ptal přesně kamarád, kdy on může, že jsem narodil prcek, tak kdy vlastně může jít s ním na ten kurz. Já to nechávám prostě na těch rodinách. Dneska kamarád byl s prckama na Silvestra na Sněžce a nesl je na zádech a úplně v pohodě. Já myslím si, že dřív se to zvládalo, Indiáni měli taky na sobě a zvládali všechno. Spíš záleží, jako čemu chtějí vystavit jako ty rodiče a jak to vidějí oni. Já jsem tam už jako průvodce spíš. Tím způsobem. Jak spolupracují rodiny? Když tak vidíte, říkáte si, páni, to je skvělé, to je ukázka takových těch pevných jednotek, anebo rozjívené děti, vzteklá maminka a vyřízený tatínek, nebo v jiném pořadí. No tak, může to být samozřejmě tohle varianta, ale já musím říct, že nám tam chodí většinou jako lidi, kteří je vidět, že jako vlastně pracují s tou rodinou, že jsou výborně sehraný. A že ta atmosféra tam je vidět, že je velmi přátelská. A ty děti jsou často jako je vidět, že s nima i pracujou. Jo? Že to není jako, že by jenom někde byli u počítače, je vidět, že jsou prostě schopní, že umí s tím nožem pracovat, že chápou, co je potřeba udělat a jako vnímají tu skupinu. Jo? Jako prostě nějaký ty kroky, jo? Aby se někam dostali z bodu A do bodu B, jo? Co je potřeba udělat a jako pracují jako samostatná jednotka, ale zároveň jako skupina. Že dokážou spolupracovat. Jak zvládnou děti třeba právě to, že si mají stáhnout králíčka? Ne, že by to dělali sami, ale že jsou vůbec u toho. No, tohle to tam právě moc neděláme. Protože jako v dnešní době už se dostáváme trošičku jako za tu hranici. Ano, v dnešní době myslím si, že je velký... Nerozumím. No, je dneska v dnešní době velký problém jako něco jako zabít, usmrtit, ještě aby se na to koukali děti a tak, to už bych jako asi úplně se bál, aby jsme se nedostali do nějakých problémů, takže to tam neděláme. Mm-hmm. Ano, s těma dětma takhle ty drastičtější věci neděláme. Samozřejmě patří to jako k životu. Dřív to takhle bylo na vesnicích a nikdo na to ani, jako, ani nemrk, že ano, ale v dnešní době jako to může být už docela problém. Vy jste říkal, že máte pro ty už zkušenější stupeň Římská 2 kurz, ale připravují se u vás třeba, řekněme, prepeři, tedy lidé, kteří tak nějak počítají s tím, že ta společnost bude mít potíže a připravují se na to, řekněme, poměrně soustředěně a možná někdy i trošku přehnaně. Tak o tom jakým preperovi zatím nevím, ale pár lidí se tam na ty věci samozřejmě ptalo. Ptali se, jako, jak se právě zabezpečit, jak testy situace řešit. Sama právě kolega ten z ty věci jako nedávno měl ve firmě přednášku na blackout a na testy záležitosti, což samozřejmě může být aktuální téma, může se něco takového stát, někdo vyhodí nějakou elektrárnu do povětří nebo něco se stane a samozřejmě
spadne nám elektrická síť, že ano, a potom s tím jsou spojené problémy, jako jsou mrazáky, lednice, elektronika a další věci, které na to prostě navazují. Takže určitě jako to být připraven a vědět nějaké základní věci, ano, ale na přežití v přírodě to neděláme, jsou to spíš jako vyloženě jako speciální záležitosti, protože to už je zase něco trošičku jiného. Na to není čas, to už je zase na další nějaký kurz po případě, ale děkuji za podmět, třeba něco tam zařadíme. A vy sám osobně třeba s něčím takovým počítáte? Jste na to připravený? Je u vás doma, řekněme, základna, která by mohla sloužit jako útočiště vám a nejbližším třeba na několik dní, týdnů, měsíců? My máme nějaké jako základny rozdělání prostě po lese, ale nemůžeme prozrazovat ty místa, protože by se tam potom začali ty lidi zhlukovat a tohle, ale připravený samozřejmě na nějaké věci jsme, ale zase, že bychom tím úplně jako mega žili, to ne, ale jako říkáme, je dobrý být připraven. Co si myslíte, že by lidé měli dělat, jako když se bavíme o jednotlivcích anebo třeba o nějakých komunitách? No hlavně držet při sobě. To je obrovská výhoda. Když jste větší skupina, tak samozřejmě máte větší šanci v nějakém takovýhle blackoutu přežít a fungovat. Když budete sám jako jednotlivec, tak je tam potom, jak se říká, zákon většího klacku. Takže když přijde větší skupina, tak vám to sice všechno sebere. Můžete být připravený, ale všechno vám se seberou a vy budete bez ničeho. Takže určitě to sdružování nějaký větší komunity je rozhodně výhoda. Říkáte, že lidé na diskomfort nejsou úplně stavěni, nejsou připraveni, jedou se do těch kurzů něco dozvědět, ale především bavit. Myslíte si, že stát je na to připraven? Tak to nevím. Protože nikdo by se o nás postarat měl, když to my nedáváme, že jo? No, ale to je potom ten problém, že my čekáme, že se o nás stát postará. Já myslím si, že bychom se měli spíš jako starat o to, aby jsme sami o sebe postarali, než spolíhat na to, že někdo se o nás postará. To je, myslím si, že v dnešní době je docela zásadní problém, že jako hodně lidí čeká, že se o ně někdo postará. A je lepší jako být tam to číslo jedna, jako vy, vaše rodina, vaši přátelé a až jako poslední třeba ten stát, protože ten prostě tady nás je prostě spousta, že jo, a jako nemůžeme počítat s tím, že tady jako o všechny se nás tady jako postará. Jako spolíhá na to, bych řekl, že to není úplně šťastný rozhodnutí. Máte spočítáno, kolik lidí prošlo vašimi kurzy za těch 10 let? Já myslím si, že to bude asi něco málo, kolem 500 lidí, jako co na našima kurzama prošlo. Úplně přesně spočítaný to teda nemám, protože některý lidi se nám třeba vracejí a ze začátku jsem úplně evidenci ještě taky nedělal. To jsme začínali a to jsme vůbec nevěděli, že to prostě nějak pojede. Prostě nás to bavilo, bylo to super a postupem času se to nějak dostalo do popředí zájmu většiny lidí, a což já myslím, že je super, protože, jak jste řekla, takový jako novodobý scout, tak někdo nám to tam definoval, taky řekl, že to je vlastně takový jako tábor pro dospělí. Říkám, můžeme to tak taky nazvat pro někoho. Ale v dnešní době myslím si, že ty věci hodně chybějí právě. Že lidi jako nikam nechodějí, buď to, že se bojejí, tak buď to u nás se naučí ty základní věci, aby mohli jít sami. A nebo si někde můžou vzít nějakého průvodce, že jo, no, někde v zahraničí. Ale myslím si, že furt jako je nejlepší jako být aspoň nějak takový ten základ. Když už dneska není ta povinná vojenská služba, tak aspoň ten základ vědět, co, jak prostě se postarat o sebe, v případě své blízké a rodinu. Michale, vy jste teď hovořil o 500 lidech, kteří prošli vaším kurzem. Mně napadlo ještě, bojí se lidi v noci, v lese? No, to jako... Je to časté? Samozřejmě, já se taky bojím v noci. Jo, proto si sebou berete spoustu lidí, abyste se v noci nebáli. Tak já přesně tak, já čelím svému strachu tímto způsobem, že nás je tam víc a říkám, že prostě to sežeru ty ostatní a já to přežiju, ne? Tak v našich lesích tady není nějak extra nic nebezpečný, ale samozřejmě prostě fantazie pracuje, že ano? Člověk kouká na horory, kouká na různé věci a jako ta fantazie tam prostě jako je, že jo? Tak běžte se koupat večer do moře, když jste viděla čelisti, že jo?
jak vám tu bude, že jo, příjemně. Si budete představovat, že všude plave žralok, tak samozřejmě lidi si představují různé věci, že jo. Že to prostě byla, my samozřejmě ještě dokážeme sem tam trošičku jako ještě poškálit něčím, že tam jde utekl za sekero, že ho tady naháněla policie nebo tak něco, aby jsme to trošku ještě víc jako pozvedli, jo, a měli to víc dobrodružný. A někdy se nám o to prostě postará jenom prostě divoký prasata, anebo lidi, kteří tam prostě dělají divoký prasata, tak tam jsem taky z toho, že nám to někdo stáhl všechnu celou skupinu z nočního, z noční mise, jenom protože tam někdo dělal prostě kaňoury ve křoví. No. 500 lidí. Vzhledem k tomu, když to srovnám s počtem obyvatelstva v naší republice, to není mnoho, aspoň trochu připravených. Tak nejsme jediný, kdo to tady dělá, mm-hmm. že jo, samozřejmě. Jo, tady je spousta lidí, nebo spousta firm, které se této problematikou zabývají a my nejsme schopní, jako absolutně, jo, že by jsme tady uspokojili, jako třeba armádní nějaký nebo něčí, něčí jako vize, aby jsme byli všichni připravení, to samozřejmě ne, každý na to kouká jinak, ta různorodost je na, díky bohu prostě vysoká, někdo má preference ve městě, někdo má preference hory, někdo má preference přírodu a někoho to úplně nechává chladným, tak proč ne, že? Tak prostě my to jako neříkáme, že by to jako bylo pro každého člověka, spíš ba naopak, je to spíš pro takové jako vyloženě jako úzce, specifickou skupinu, která jako kouká nějakým takovým směrem a chtějí se v těch věcech prostě zdokonalovat. Michale, kdo přežije? No, přežijou jako na našich kurzech. Ne, celkově. Celkově, kdo přežije? Zase už se nedá říct. No. Někdo je takový, já vám v tom asi neodpovím tady. Skřím, že těžko se dá něco nějak jako určit, ale tak můžeme spolíhat na různý věci. Někdo je přátelský, vy jste třeba taková přátelská, takže byste tady třeba udělala si kontakty a obalila jste se těma silnýma lidma, že kteří by vás chránili. Někdo je zase chytrý, tak ten to prostě vymyslí, že dokáže se taktizovat a tohle. A někdo je třeba se extrémně silný, že tak to zase utrhne tímhle s tím. Takže každý máme, tím chci říct, že každý máme nějaký své silné a slabé stránky, se kterými prostě musíme počítat. A samozřejmě bojovat s těma našima silnýma, ne s těma slabýma. Líbí se mi, jak jste mě ocichoval, že si se svou přátelskostí získám toho chytrého a silného. Tak. Ale vím, jak jste to myslel. V každém případě máte nějakou takovou úplně základní radu, kterou řeknete každému, už jste říkal lékárnička, ale radu, když člověk stojí v lese, nemá celkem nic moc a musí se z toho dostat, co má udělat. No, zastavit se a zamyslet se prostě. Zastavit se a trošku se hodit do klidu, že lidi hodně stresujou, hodně prostě ta hlava potom pracuje na plný obrátky a ten stres, po případě nějaká panika, nikdy není dobrá. Tak já myslím si, že tady prostě zachovat klid. Zase jsme u té hlavy, 80%. Prostě zachovat tu chladnou hlavu a na něco si vždycky přijde. Vždycky nějaký řešení. Jenom prostě nepanikařit a najít ho. Michale Halíku, já vám moc krát děkuji za rozhovor a za to, že se snažíte lidi alespoň trochu více připravit na život, který by nemusel být až tak pohodlný. Díky moc. Taky děkuji za příjemný rozhovor. Naschledanou. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 3. května uslyšíte třetí díl rozhovoru s politologem, ekonomem a analytikem Petrem Robejškem. Rozebereme například téma, jak se mění chování politických a intelektuálních elit ve stále složitější společnosti. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Čím složitější je ta společnost, tím náchylnější je k tomu, aby měla chyby nebo aby měla poruchy v sobě. A ti, kteří vládnou, z toho odvozují jenom to řešení, že musíme dát ještě další, ještě více, jako ještě více Evropy, tak ještě více různých předpisů. To není ta správná cesta. Ta správná cesta by byla snažit se soustředit na to, co je opravdu podstatné. Smířit se s tím, že nemůžeme řídit celou společnost. Že to není ani správné, ani demokratické, ani funkční. Už víte, jaké téma nás čeká příště v pořadu Kupředu do minulosti na webu Svobodné univerzum. Napište nám své názory, postřehy či nápady na náš Facebook nebo web Kupředu do minulosti a zároveň, když už tam budete, tak si můžete poslechnout všechny doposud odvysílané pořady anebo přečíst články. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás těší při dalším pokračování pořadu. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.